Čest. Čau. Co jsem to slyšel, no. Co jsi slyšel? Že prý máš tu prasečí chřipku. Prasečí chřipku? No. Jsi vtipný, hej. Že mi to napíše na Facebook a ty hned tomu věříš. Počkej, to není pravda. Už není. Ježiš, tak to se... A já nemáš prostě děkujeme jako facku, že bys mě jednou zkušel? Jo, mám, jasně.